sobě. Kolik vám je let? 20. 20 let je tady slečně Markétě. Co hledáte? Nic. Hledá vztah, sex nebo jen kamarády? Na to nám odpoví Markéta Švanová. Nic. My víme, že hledá vztah a sex. Proč hledá sex? Na to nám odpoví. Ne, Tomáši, nebudu takovýhle věc natáčet. Takže se hledá mladý, hezký, bohatý, žádný chudák, v dnešní finanční kurze žádný chudák se nebere. No, bohatý, že jo? Hezký, namakaný tělo, namakaný tělo, Špatný. namakaný tělo. Valentino. Valentino, Valentino. Valentino. Zjistíme, jaký má kozy, ano? Takže šaháme. Na mat má jedničkový. Ale jsou to trojky. Košíček má trojky. A kvalitu? Kvalitu má jedničkovou. Doporučujeme.